Nazdar! Chlape. Legrace, no. Chlape, pojď sem, pojď. Plasit se, plasíme se. Du. A za to si mohli koupit balon. 2 nebo 3 dokonce. Je. Tak já mám jenom radost. Ani ne tak, že mi to ukradli, ale že je tam blbé. Pojď sem. Babička, hele, si plazí. No, teď tady ten disk máš. No, Míša kecal. Míša, Hele, jestli chceš okresní přebor, ale je to teda kravina. Co? Ne, to je ten film, který dávali. to je ten film? No, ale to je strašný. Ty viděl jsi to? Strašný. Já teď Daníku. Daníčku. Daníku, kuk. Udělej kukačku. Udělej kukačku, Daníku. Kukačku udělej. No. Kukačku. Kukačku. Udělej kukačku. Umíte to sestavit tu Rubikovou kostku? Ne. Kukačka. Udělej kukačku. Nesnačila domů. Ančino! No. Kačko! To určitě, ty neznáš. Počkej, nezmakuj, ty dožijeme hned. Pojď. Daníku, kukačku. Danoušku. Daníku. Míšo, neříkej mi, že jsi zbral sebou noťas. Jsi úplně nemocnej s tím. To si to nemohl nechat doma. To je, podívej, jak si dělá takovej pohovry. No, ale nespadneš. Daníku, ty drobíš. Jak on schválně drobí. Ty jo. Daník. Daníku, kukačku, kuk. A kuk. Mama tady jste dělala pěkný bordel. Daníku, kukačku udělej. Vůbec nechápali. A tam se furt volá Suha. A tak jsme na něj zavolali a přišel Bramsov a říkal, není tady Lipan. Není tady Lipský, zpomalte. Tak jsme začali jako hrát trošku pomalejš. A on, ale je na cestě, hrajte to nějak pomalu, nebo něco. Ježiš, ten je šikovnej, A teď podívej. myslím Duškou, jak No, uď si do hlavy, hrala, ať se nepřevrátíš. Prosím tě, co jsi říkal? Já jsem ti nějak nerozuměl. Vlastně jsme použili tyhle ty strašné věci. To zde nech nemohl vůbec, takže já tě nerozumím. Řekni to ještě jednou. A teď bylo i na těch lidech vidět, jak se jsme najednou tak strašně zpomalili. Tak do té doby to jako jelo. Jsi zničenej. A tam dělal ten speciál. Tak jsme tak něco byli. A teď už se to fakt blížilo. A nám letělo v hlavě. Tak klasický kód, že otevřeš ty dveře a... Ne, Pane Spytlík, co říkáte? Jo, tak říká, že ne. Ale tohle bohužel použít nejde tenhle kód, protože to taky tam vrazí a není celý děj. Já čistě seš. A když už to bylo úplně fakt na milimetry, tak dělá ty spici. Jo, no, představte si, ta náhoda, co se toho stane, jak je tam napsaný v textu. Rozrazí se dveře, nejde Mirek Lipský a říká větu z textu. Haló. Jste mi nechali tak dlouho čekat. Haló. Daníku.
Já bych šel na druhý kolo. Kukičku udělej. Jak jsem se díval, tak tohle noc to moc nezvládne. To je takový blondětý kolo celý. Jdeme na to. Šéf přijme blondýnku jako uklizečku a hned jí uloží práci. Třeba slečno, umyjete podlahu ve výtahu. A v tomhle patře nebo ve všech? To je krásné. Blondýnka porodí dvojčata a neustále pláče. Sestra se jí ptá, proč pláčete, že obě miminka jsou zdravá. Já nevím, s kým mám to druhý. Neuhoď se, neuhoď se. Blondýnky pod jedním dešníkem. Neuhoď se, neuhoď se, pucíčku, neuhoď se, pucínku, no. Teda, Daníčku, ty jsi to tady rozfrcal, ty čudliku. No, Ta druhá říká, ježiš. ty, jak se ta kráva mohla utopit. Já mám 40 let.